Dobrý den, tady Michal Dlouhý. Chtěl bych vás pozvat na skvělé představení bratrů Formanů Ted Town, které se bude odehrávat zde na náměstí v Čáslavi. Je to unikátní představení. To vás vtáhne dovnitř a necháte se provádět divokým západem, pohybem, zpěvem, herectvím, tanečním uměním. To je pelmel úplně všeho, krásně na sebe navázaný, do sebe propojený. Podle mě je to unikát. Nic takového tady v divadle třeba vidět nemůžete. Já dělám divadlo dlouho, dělám ho rád, snažím se ho dělat i dobře, ale něco takového bych vlastně na jeviště já sám nedokázal. Takže já vám doporučuji, přijďte se podívat na něco, čeho normální klasický divadlo není schopno. Je to umění bratří Formanů, kteří nesou vlastně jméno tatínka tím nejlepším možným způsobem.